a neumí vyskočit, tak ani ten nejlepší jezdec nebude schopen. Tak tohle zrovna nemám. To z něj dostat. No a Čech Milano opět projevil své mimořádné skokové schopnosti. Vidíte Oxer, 145 cm, naprosto bez problémů skočený, s velkou rezervou a jistotou. No a Ondro, co bylo těžší, startovat Normandii a nebo předvádět zde v Měticích před řadou potenciálních chovatelů a zájemců o Centolán nebo sperma? Ve Francii to bylo těžší, i kdy, ale zde máš možná ještě větší zodpovědnost. Takže můžeme zkusit ještě víc, nebo stačí to dnes?